Geometrie strana 19, cvičení 3. Přečteme si zadání. K řešení následujících úkolů použijte sešit na rýsování. To je ten bezlinek. No a já mám tady bezlinek toto místo, takže budu rýsovat sem. Co sem budu rýsovat? Narýsujte úsečky KL a AB. Délka úsečky KL rovná se 4 cm, úsečka AB je třikrát delší než úsečka KL. Tak jdeme na to. Nejdříve si zapíšeme, co máme rýsovat. KL rovná se 4 cm. Délka úsečky KL rovná se 4 cm. Vezmeme si pravítko narýsujeme přímou čáru, označíme krajní bod K, ne úplně na kraj, přiložíme nulu, tak a označíme kousek krajního bodu, odsuneme pravítko, dotáhneme, máme úsečku, KL narýsovanou. Jenže my máme pokračovat dál. Úsečka AB je třikrát delší. K tomu nejdříve použijí výpočet. Takže když je něco třikrát delší, musíme to vynásobit třemi. Takže 4 cm krát 3 rovná se 12 cm. Tím jsem zjistil, že délka úsečky. AB rovná se 12 cm. No a narysuji. Přímá čára, asi trošku delší. Krajní bod A. Přikládám 0. Vyhledám 12, protože délka úsečky je 12 cm. Narysuji druhý krajní bod. A narýsoval jsem úsečku AB, která je třikrát delší než úsečka KL. Docela zajímavé, zkuste to.